Takže čau, jsem se rozhodl udělat nějaký ten tutoriál na tady Twitch, na XSplit, jak dávat, jak vlastně streamovat na Twitch. Takže začneme tím, že si stáhneme XSplit, takže dáme Google a XSplit. A hned to první, tady. A tady se zaregistrujete. Napíšete data register now, potom jak se zaregistrujete, tak dáte download a stáhnete si hned to první. Když na to kliknete, tak se vám to začne stahovat. Pak se to nainstalujete, to asi každý umíte. No a jak se vám to nainstaluje, tak se mezi tím přepneme zase. A tady si musíte taky založit, já se odhlásím, abych to mohl. A tak. Tak když se přihlásíme na Twitch, jsem zrovna na svém profilu. Na Twitch. Tak to bude vypadat nějak takhle. Tady nám, vám začne hrát tohle video. Tady máte nějaké kanály. Jo, to je nejdůležité. A teďkon to stopneme. Teďkon tady dáte zaregistrovat se. Tady napíšete jméno, jako nějaké uživatelské heslo. Tady je narození a e-mail. Potom se dáte zaregistrujete. A já se zaregistruju. A jak se zaregistrujete, tak dáte channel. Tady máte už jakoby svoje okno, kde vidíte, kdybyste streamovali, tak vidíte svoje video. A já teď dám profil. A tady vidíte svůj profilový obrázek, což je u vás teď nic. A tady vidíte, jestli jste online nebo ne. Vidíte to stejně jak někdo jiný, až na tady těch pár obrázků. Teď už se přepneme do XSplitu. Takže když zapnete XSplit, tak se vám to bude načítat a pak to po vás bude chtít přihlašovat, zkusím odhlásit. Jestli to najdu, asi nenajdu. No to je jedno. Jo, tady. Takže když to, tak se vám objeví takové okénko. Mluvím se za přerušení. Takže tady budete mít takovéhle okénko. A tady si napište svůj e-mail, své heslo, jo, tady si můžete nastavit, co chcete, svoje přity. A dáte logon, vám se to přihlásí, nechci updatovat. Tak, teď když máme tohle okýnko, tak si o tom něco malinko řekneme. Další jako větší popis toho bude v dalším videu. Takže si řekneme akorát, že máme scénu 1, 2, 3. Můžeme si to nastavit a potom mezi tím akorát překlikávat klávesovými zkratkami. Tak jo, co mluvím za přerušení. Jo, u těch scén jsme skončili. Takže tady si můžete něco před natáčením předvolit a potom si akorát překlikáváte scény, můžete si to nastavit na klávesové zkratky, jo, v Tools, myslím, General Settings, a tady dáte Hotkeys, kde si to nastavíte. Tak jo, já si dám druhý. Teďkon, jak vlastně začít to streamování, takže si dáme Broadcast, já nevím, jak se to čte. Add channel a Justin, počkat, tady mám nějakou chybu. No, to je jedno. Tak dáme Twitch, nebo můžem aj, no ale to už jen, takže dáme Add channel, Twitch. Tady si, ale počkat, já se vám omlouvám, něco tady nějak vypadlo. Já to zkusím restartovat a
potom budu pokračovat. A tak moc se omlouvám, to byl akorát můj fail, takže dáme Ad Channel. Justin TV, to by měl být Twitch, akorát, že mi tady chybí Neo Twitch, když tak dáme tady More, jak máte broadcast, tak dáte More. Tady to máme, to je ono. A měl bych to tam mít, tak asi jsem jenom ztratila ta koncovka, to Twitch, tak uvidíme. Takže jsem to dala Ad Channel a More, ale tak zkusíme to Justin TV. Jo, tak je to ono. Mně se tady vždycky, jak to dám, tak se mi to trošku sekne, musím chvilku počkat. Takže já vám to zase pustím. Jestli vám to tež bude, nebudete moc najít, tak chvilku počkejte, tady se vám objeví také pidi okýnko úplně. Tak ho vypněte tady tím a dejte znovu broadcast a to sami. Takže tady teďkon si napíšeme údaje z tady toho Twitche. Takže moje by to bylo Jakub Kubák, jo, a heslo. Potom byste dali next a tam už se vám to akorát spojí a dáte finish. Tam akorát počkáte, až se vám to spojí a to bude všechno. To nebudu dělat, protože mi by se to zase rozpojilo. A teďkon, když už to máme nastavené, tak jak to začít? Takže jsou tu dvě možnosti. Teda, no, jako ne dvě možnosti, ale tak můžete se nastavit jako na klávesovou zkratku. Jedno jestli přesto nebo přesto. A dáte to broadcast a tady na ten účet kliknete. A teď se vám tady zobrazí taková malá tabulečka, no, tady, vaše země. Tak, a teď už, já už streamuju. Jo, mám 0 zatím těch lidí, co se na mě dívají. Tady teď můžu, jo, jsem na tom a klávesovýma zkratkama můžu vidíte přepínat scény. Tak a teď už streamuju. Vím, že tady to nemám, takže dám aktualizovat. Pořád to tu mám, to je nějaký divné. Počkat. Stream live. Aha, že bych se možná překlik, zkusíme. Ale video by nám mělo jet, sice se to nám nepíše, ale video nám pojede. Asi. A jestli to, tak zkuste potom přes tohle to zapínat. Jestli to bude lepší. To by mělo být úplně stejné, ale možná, že přes tohle to je ten druhý způsob, ten lepší. No a dále o tom, v tomhle programu, vypadlo to jméno, XSplit, se dozvíme v dalším videu. Takže, tady to máme, vidíme, trošku se na to zasmíčku, ale to jedno. To ještě zkusím tím druhým, tím to vypnem, a mi zase profil. A jo, vidíte, trošku spožděné, ale už to tady je. Live now, takže nemusíme ani zkoušet to druhé. Je to trošku spožděné, já nemám nějaké půl minuty, je to tam později možná. Tam si můžete nastavit odezvu, tady. Jo. Odezva, já jsem dala milisekunda jedna, což asi nepůjde. No a tak to by bylo všechno. A další, v dalším videu na XSplit. Asi ho udělám ještě dneska. Takže čau.